Každý agent má na starost tak 10 herců. Pomáháme jim najít role, s přípravou, uzavírat smlouvy, domlouvat PR. Naše provize je 10% z jejich honoráře. Pro režiséry organizujeme castingy, kamerové zkoušky. Pozdravit chátro. Hugo Šimek, asistent Jiřího Beneše. Dana Nosková, asistentka Mariana Klimka. To je Kamila... Luknárová. Luknárová, moje nová asistentka. Pozdravte jí vřele, jsou rozkošný, oblíbíš si je. To je tvůj stůl, Ježiši Maria, kamínek pro štěstí. Tak, věci pojď se vyhoď, všechno zapisuj do společného diáře a kdyby někdo volal, tak nejsem v kanclu. Prosím tě, a nikdy nikomu neslibuj, že se vozvu zpátky, jo? Tak, hýbaj do práce, holoto. Tak vítej. Děkuji. Nazdar. Ty pracuješ pro Mariana Klimeka? Mhm. Aký je? Fajn. Ona říká fajn, ale ve skutečnosti nikdy za nic nepoděkuje, ego má vystřelený do vesmíru a v práci, když má volno, tak si zastřihává chlupy v nose, což Danušku asi dost bere. To není pravda, jo? Jsi na něho hnusný. No, ty jsi taková naše charita. Marian je prostě takový náročný. Na nás a na svoje kolegy a především na sebe. A je, Danuško, volaj nám z vesmíru. Asi tam zase vystřelilo Marianovo ego. Prosím tě, budem si košťátko a to nějak vyřešit, jo? Já bych tě tak vymetla. Já mám kompletně vymeteno. Tak. Andrea má fakt smysl pro humor. No nic, pojď, proveru tě tady. Švíkej.